Policie RS Králové, prosím. Víte, já bych měl takovou prozbičující dotaz. Vezmu manželku, začíná mě rodit, mám v autě i malýho syna a jsme zasekaným Hradci a dost se to zintenzivuje a zrychluje. Jakým jste vozidlem? Volkswagen Golf, černý. Potřebujeme prosím tě pomoc při porodu, potřebujeme protáhnout auto do nemocnice. Teďka jsou před autoparkem na Zebře. Nás to Volkswagen Golf černý. Rozumím, jdeme k autoparku. Jak mi rozumím, jestli to zase máme. Tak prosím tě, plní v pořádku předá nás porodnici. Jo, díky.